to Zuzka vypne. A já chci, aby tam byla i Maruška, jo? Ne. Tak udělejte číky, bumčíky. Dobře. Bumčiky, odpadá. Bumčiky, odpadá. Na mama, táta, ťuky, papa. Stromeček, domeček. Packa, uvařená placka. A uděláme to takhle. Tom a Jerry. Pokapeme pepřem. Mary, si. Mary, du. Mary, Mary. Mary, du. A čuje. Hej. Káťo.